A ty mluv. Jo, pardon. Jsem ti říkal, že to patek asi přidám. Takhle vlastně. Vlastně nebo to. Ticho! Vůbec nemluv, nebo to schytá černé. Je. Co děláš? Jsem nechtěl. Jsem tě chtěl vzít a vyhodit. Ježiš. No to nejde, no. Jak na Že... Jsem se tady zavřel v truhle, jako Birta, ne potom jste Už je dobrý. Ne, nebudem. zavři to. Tady už ho slyším. Mám hrneček, kde je vozík? Kde jsou dveře? Jsou za mnou. Kde je vozík? Mám hrneček. Tak nemám. A šerý minus, pardon. Tak co děláš? Bych jenom chtěla říct, že to byl Bela, ne já. Já jsem to dneska nerozbila. Minule jsem rozbíjela věci já jsem minule rozbila a přiznala jsem svoji chybu. Já. Ne, byl to ty, Bele. Byl to ty, já to viděl, ale kdyby si to talíř nechal ženský, Nadrženej parchante! Stop! Ještě! Hezky. Ty vole. Chyba ty dveře. Ty vole. Nice. To si... Kámo! Ne. Ne, Dost, vole. ne, to se nestalo. Co to je za pistol lásky, ty vole? To tam přerubuje. Kurva je. Řekni něco, Bele. Halo? Už nic. To nějak jenom chvilku. Co to je chodila, nebo co? Co je? Co to dělá ta zbraň? Něco řekni, tady už jsem dělal. Co je? Hej, a už to. A dost už. Jdem spolu na záchod. Ježíš. Ne, on nechci. Nechci pomoct. Ano, Přenáší. No, že vole, jakoby jakýkoliv hry, vole, být jakýkoliv, ale prostě pokud nemáš Beleho, tak jsou o ničem stejně, jakoby. Že? Ty vole, Tak, Bele- já už myslel, že je taky černý. Jako fakt stačí si kleknout a... Ale však tady máme meč. Hej, a co ono má? To chci! Dneska s těma... Au. Tady bude ta hůlka zase, ta stafa, jak se tím Je, promiň, Bele, promiň. Kdo jí dal tu velkou kabelku? To mi dal šluk. On je na mě aspoň hodnej. Ty jsi na mě jenom agresivní. Ale ten malý vazek je super. Au. Jo, moc hodnej. Jo, já jsem to věděla. Ty vole. A to mi to nevadí, jo. To je kluk, ať si dává klukovi, kdo co chce, kam chce. To se nepočítá. Klukovi se to... Bele. Ne, děkuji. Sherry, na to čumíš! Já tady svačím. Tak to mě poster, vole. Dobrý. Jdem se podívat nahoru. To řekni Ferdovi. Tady v té místnosti ten vozek. Tady už jsem byl. Aha. Proč to neřekl, než jsem vyjela nahoru? To došlo, když jsem to viděl, ten místnost. Mrňousek s drkem. No, pupí. A to už se mi úplně mračí, ty vole. To je moc dlouhý. Víš to je moc dlouhý. Ale to bude jako závyk. A nechceš to teďka zkusit ty? Se bude točit a točit Co si o a tom myslíš, Sherry? Já nevím, aspoň do půlky. Děkuju. Já tady musím někde něco zařídit vedle, jo? Já jsem hnedka tady.
Ty už jsi hotová, Sherry? Jo, bylo rychlečko. A jaký to... Gratuluju, Ferdo. Nevím, jestli ho zachráníme, možná už je pro něj příliš pozdě. Nechala bych ho tady. Kámo, já jí mohl zabít, kdybych měl ten meč. No je možná, vole, chudák, no, ale prostě jako... Co se dá dělat? Tak ho tady necháme. Prostě... Tak ho tady, ticho, hoši. Necháme ho tady a Necháme ho tady. Necháme ho tady a řekneme, řekneme mu, že už bylo příliš pozdě a že jsme ho hlavně nemohli najít. Jsme vyhledávač to... Co vám je? Pane bože! Pane bože! Kámo, okamžitě. To se doplňuje tady. Půlku ještě. Vy jste mi dali malý vozek a zase mi ho vezmete. Máš tam... Nebreč, když tě nebudeš. Ale nejde, Koupíme jak ti kdyby novej. nemůžeš to tlačit oboje najednou. Chápeš? Koupíme ti novej. Tak jeden musí tlačit a druhý střílet. Lepší, větší. Tenhle byl ale Louis Vuitton. Yeah. Jakoby já mám 2 granáty. Hej. Ne. Let's go. Počkej. Yeah, okay. Yeah. Hovno. Kamo, tohle potřebuju, ty vole. To chci domů. To se mnou. Aha, a já... Hej, oh my god. Zabijem toho, zmrdá! Zabijem zelenýho! Proč? Jsi holka. A on vypadá, že má velký kladivo, že bude v pohodě. A kolik jich máš ty, Treši? Kamo, ona tady blije prostě do krvu. Co to je, vole? Ale jinak na tohohle bílýho, co tam chodí, tak fakt slyší, jakoby, a je nebezpečný. Který, jako ten od nás, nebo ten nemá? O mě furt mluvíš tady, vole. No, já mluvím o tom Enemákovi, ne o tobě, prostě. Ale fakt ti to nesluší, jako, ale... Chceš podržet vlásky? Jdu do píči! Jdu do píči, já tě pobleju! Já tě pobleju! Nechte mě soukromí! No. Jseš trochu nechutná, no. Byla je mrtvej. Ale já jsem se obětoval, abych zabil příšerů. Vidíš tu duši tady. Moje práce. Ty jsi mrtvej. Jo, já jsem dobrý. Ty oživ, ne? Počkej, ne? Jak to funguje s tím oživením tady? Takhle. Co ty mlčíš tady, v rohu? Co ti je, malinká? Ztratila jsi tady? Ona totiž chce teďka říct, že ukradla všechny vlnky na světě a proto už se neprodávají. Co ty děláš? No, takhle se mám. Mám tam bonbonky v autě, chceš? Jo, ne, hrozně dost to milá. Že jo, no. Bože můj. Pojď, já ti dám bonbonek, pojď, dobře. No, pojď, pičku. Ježišmarja. No pojď tam. Já bych chtěl, aby seděla místo baletky na tom křesle vedle mě, když se ráno probudím. Kurva, policajti. Až ho zakopnu. Promiň. Jak mu to hodila do křty? To bylo omylem. No jasně. Náš Sherry, ten je růžovej. Jsi zase odskočíš někam? Držím. Já si tu jdu něco zařídit, jo? Já jsem hnedka tady. Aha.
No jasně. Kam nám odjela s tím vozejkem? No ona si šla vyřídit vaginální útěchu. Tady jsem. Ale... Útěchu. Vaginální. Hej, to dělat! Hej, Bele, to vole. byla koule. Tak pojď, Bele, toč to, pojď. Jednou v životě, ani hovno. Jde. S bohem. No, třeba no. Nevím, jestli s tebou budu bojovat ve světle. Já jsem tě nechtěla bouchnout, ty jsi přes to kladivo prošel. Hraješ si na retrinu, ty vole, a chceš být holý paladin. Co děláš? No, tak to vidíš, že to nemám moc vyskylovaný. Nebudeš mi dávat Crusader Strike, jasný? Dobře, mlouvám se. No, proto hraju Warriora. Máme zničit celkery. No ještě slepuje. No, Trash, on Holý šok, říkal, jasný? že... Chci vidět holý šoky. Chceš vidět holý šok? Ale na friendly target, ne na enemy. No však ty jsi můj enemy? Slyšel jsem trash. Je, promiňte,